Skyrim, pokračujeme dál, pokračujeme dál. Tak. What brings you to back? Looking to protect yourself or deal some damage? Yes, please. If more smithing work, come see me again. You gonna buy something? See for yourself. Come back when you're ready. Oops. To spend more gold. Okay, takže než se pustíme do přezbrojování, já už bych pomalu, ale jistě měl. V každém případě. Nicméně přece bych to ještě rád dost udělal. Na první na řadě je White River Watch. Tady na konci by měl mít na sobě Fortify Two-Handed. Kolikátýho je vůbec? 11 Hardfire. Hey, let's go for it. Who's there? Rod- hey, somebody get down! Help! Hey! White River Watch je jeden z nejlepších strojů všemožných hub, když potřebujete nějaký na své poušny, který děláte. I've got your back. What do you want me to carry? What do I want you to carry? Mm-hmm.
Keep going. Is someone there? Aspoň trošku. Tak. To vám označí všechny šutry, které jsou ve Skyrimu. Jsem přetížený. Se s nima nemažou. Dva pomocničci. Bé. Tam šípama. Aj. Pendale, pojď se, pojď. What do you want me to carry? Going.
tady na konci už nás čeká boss. Zřejmě zařídí naši dva věrní. A tak, jak jsem předpokládal. Tak, teď to tady budu muset začít trošku třídit. Interesting. OK, Sairite. Těžký, nemůžu nahodit tohle, ale to moc nepomůže. Ne. Ne. Ještě ne? Jo, já mám 400 na sobě. Tak jo. Lootu tady, ale stejně bude za nic skoro. Tak jak jsme na tom? OK. Potravní stejak. Got some good pieces. Take a look. Bracers. A zrovna bracers. Takže máme smithing, archery, alchemy dostaneme, soul trap máme, two-handed máme. Kdyby se hodilo nějaký burning. Díka za 409. Inside the I don't claim to be the take a look. I'll take my leave then. Still here. What do you want me to carry?
Let's get going then. Have you met my father? Take a look. Co je od nás bydel, podle mě ne moc, podle mě možná ani ne. Čistili jsme ji slušně zpátky. All right, then. Still here. Lead on. Tak, ještě se v rámci tady toho videa podívám na jednu věc. Got your back. You go on ahead. Come to me with questions. I know it's all in the swing. Let me show. Jo, proto mě Feindel nemůže trénovat, jasně. I'd be dead. What brings you to me? It's all in the swing. Let me show you. Till now. We heading out? Let's get going. Já se tady rozloučím a pokračovat budu v příštím díle. Broňa se loučí zatím. Ahoj.